Hezký den vám všem. Vítám vás u další videopozvánky Západočeského muzea v Plzni. V té dnešní vás chceme pozvat na naši nejnovější výstavu, která probíhá v hlavní budově muzea v Kopeckého sadech a jmenuje se Kdo vyšíval, nehřešil. A její podtitul zní Liturgické textilie od českých šlechtičen. Výstavu připravilo jednak Západočeské muzeum v Plzni, ale také Národní památkový ústav Praha. A výstavu nám představí jedna z členek realizačního týmu Marie Hodinářová. Tak se pojďme podívat. Je mi velikou ctí, milí návštěvníci, přivítat vás ve druhém patře zdejšího muzea. Je tady pro vás připravena výstava s názvem Kdo vyšíval, nehřešil. Tento výrok je v přítomném čase, tedy jako kdo vyšívá, nehřeší, připisován Marie Terezii, údajně neunavně oslovovala šlechtičny okolo sebe, aby nezaháleli, vyšívali a přitom si povídali nebo ještě lépe rozjímali. A tato výstava je unikátní svým rozsahem v tom smyslu, že se zde scházejí nejrůznější příběhy šlechtických rodů zdokumentované uvnitř textilí pomocí darovacích štítků. Ostatně já tady mám i to logo výstavy. V něm se nádherně potkávají motivy z jednotlivých výšivek nebo nášivek a stejně tak, jako se zde setkávají motivy, tak vás věřím, že sem dovede váš zájem o historii, váš zájem o církevní dění a liturgii nebo váš zájem o ruční práce, případně váš zájem o zajímavé příběhy, protože příběhy zde naleznete na jednotlivých věnováních a často se dozvíme, že se nám tady potkávají příběhy šlechty vlastně od narození do smrti. Nalezneme zde kazule, které byly ušity třeba ze svatebních šatů, protože si dáma dovedla velmi dobře uvědomit, že v rámci církevní liturgie a oděvu v ní používaném se její oděv jako památka dožije třeba až dnešních dnů. A ještě taková zajímavost. Mnohé dámy vyšívaly, některé byly velmi šikovné, některé vyšívaly proto, že to zkrátka patřilo k dobovému tónu, ale rozhodně to zaujímalo velkou časovou plochu jejich životů. Některé ty textilie, které jsou zde vystavené, mohly trvat týden, to byly ty jednodušší, třeba nevyšité až tak celoplošně, ale na některých dáma mohla strávit až měsíc nebo měsíce svého života a rozjímat přitom o pánu, protože ta spojnice mezi tím, že něco věnovala rukama ke slávě boží, ta je v celé koncepci zjevná. Pokud jste zvědaví na některé konkrétní kousky, tak v závislosti na výroku, který je i názvem výstavy, můžu odkázat k několika předmětům, které vyšívala, dotýkala se jich Marie Terezie. Nevíme přesně, jaký je její podíl, ale svědectví o tom i písemná můžeme dohledat. Pak tady třeba nalezneme kousek, na kterém je užita výšivka rybími šupinami, což je venkovská technika. Řekla bych, že je to velice zajímavá inspirace. A pokud se zadíváte do vitríny přímo za mnou, uvidíte exponáty, které zapůjčila rodina Šternberků. Výstava trvá od 5. listopadu do 27. února. Tak přijďte a objevte krásu výšivek. A to už je z dnešní videopozvánky opravdu všechno. Chci věřit, že vás Marie Hodinářová přesvědčila o tom, že výstava stojí za zhlédnutí a že si ji nenecháte ujít. Loučí se Jakub Šmíd a spolu se mnou Václav Marian a těšíme se na vás opět u dalších videopozvánek. Mějte se moc hezky.